Takže tři děti, jo? Napíšu si domů. Týždeň v inej rodine. Ja vlastne na tohle to nejsem až tak zvyklá. Je poriadna výzva. Nejde nám to, prostě nebudem spolu žít. A nové mami budú musieť zaviesť. Musíš foukat. On neumie ani smrkat. Ty, jemu sa nebude líbiť prostě nic, to je jasný. Pokud jako ženská má bielový nechty, není to to, co by mělo být. Nové pravidlá. Nebudu to dělat, když oni budou chtít. Volený, měla si vůbec jezdit nikam, když je taková citlivka. Zámena manželiek. V piatok o 22:05 na Doma.